Střední průmyslová škola mlékárenská v Kroměříži už tradičně zve podobně zaměřenou školu z Veselí nad Lužnicí. Účelem jejich setkání je školní výuková přehlídka sýrů. Nepochybně chuťově zajímavá akce by měla sloužit především coby průprava pro budoucí výkon povolání zdejších žáků. Škola bere tuto akci coby důležitou součást své výuky. Žáci školy by se měli naučit hodnotit výrobky mlékárenského průmyslu, hlavně sýry, a to nejenom jako posouvat jejich senzorické vlastnosti, chuť, vůni, barvu, konzistenci, ale také další věci, jako vady výrobku, odhalovat, proč tam vznikly, a v technologii v další výuce budou diskutovat, proč tam ta vada vznikla, co bylo příčinou a co by, aby neodstranili. Studenti tak dostali na stůl vzorky, které pak museli vlastními silami zhodnotit. Se složitým úkolem se ale popasovali se ctí. K hodnocení se každé skupince dostalo na stůl 5 až 6 vzorků nejrůznějších druhů sýra. Je to velmi odborné a tam rád jezdím, protože opravdu je vidět, že ti mladí studenti těchto oborů mají zájem o tu potravinářskou technologii a opravdu z toho čiší taky zájem o to řemeslo. Takže to je vždycky v pořádku, když se potká student s tím, co chce dělat, a to tam bylo vidět dneska. Ještě před několika lety se nejednalo jen okolo národní soutěže, ale účastnila se i škola ze Slovenska. Přesto si myslím, že to má velkou úroveň a hlavně je vidět, že to řemeslo má svůj punc.